auře, jak ta houpačka táhne dopředu a já už jsem to skoro neseděla. Bo. Já taky, no. No, ale ono, zase by se to hodně nevyšovalo. Tyjo, kam to až vede? Tak do nás tu euforii, jak to tam... Tak orgáč, vole! Wow. Ty, on se ani nezařval. Musíš si zařvat. Proč bych si řval, vy vemena? A to bylo oblíbené slovo.